Česká televize uvádí francouzský film. V hlavní roli v českém znění Miroslav Donutil. Hrabě Monte Cristo, druhá část. Dále hrají v českém znění Marcela Peňázová, František Němec, Vladimír Brabec, Vladislav Beneš, Josef Sommer, Lenka Vlasáková, Radoslav Brzobohatý, Zuzana Stivínová, Michal Dlouhý, Miloš Vávra, Karel Hlušička, Taťána Medvecká, Martin Preiss, Vilém Udatný, Pavel Vondra, Marcel Vašinka, Zuzana Geislerová, Alena Vránová, Jan Schánilec. Scénář podle románu Alexandra Dimase, hudba, kamera, výprava, kostýmy, střih, vedoucí výroby, produkce, režie. Vítejte, veličenstvo. Co to říkám? Vaše výsosti. Velkomožný pane, milosti. Jsem jenom muž na cestách, ale za to hladový. Chápu, pojďte dál. To ne. Takhle tedy rozhodně ne. Tímhle. Ano? Máš pravdu. Musím si dát pozor, aby se nepoznalo, kdo opravdu jsem. Ale když jsi sloužil u hraběte, pak se ve slušným chování vyznáš. Nauč mě to. Tak začneme. Žádný hrabě, natož pak tak bohatý jako vy, nikdy nedá najevo, že má hlad. Tak jo. Ne, ne. Co je? To si snad ani nesmím nalít víno? Ano, ale malinko, ne? Jen umírněně. Takhle. Bez nadšení a s pohrdáním, jako by to byl ocet. Hm? A smát? Smát se můžu, ne? Ne, hrabě se nesměje, leda se usmívá. A ještě do kapesníku, jako když kašle. Lidi ze společnosti se snaží vypadat znudění životem. Hlupáci. Ne, ne, takhle ne. Na to je ubrousek a rožkem se ťupká. Takhle a ještě tady, tak. Dobře. A teď poslouchej, Bertuccio. Začneme od začátku. Budeš mě učit způsobům společenskému chování i mravům. Je to jen směšný nátěr, ale nezbytný. A už je to Boša. Poslední vydání, nejnovější zprávy. Vše o dnešním soudu. Obžalovanou čeká smrt.
Vilfor přednese obžalovací řeč až dnes odpoledne. A jako vždycky bude žádat smrt. A vyhraje. A jeho dcera Valentína se zítra objeví jako by nic v buloňském lesíku. A proč by ne? Je to půvabná dívka. Občas jsem jí vídal v Marseille. Jezdívala v létě k babičce, paní de Saint-Méran. Alberte, umírám hlady. Nepůjdeme ke stolu. Chybí hrabě de Monte Cristo. Kdože chybí? Jeho excelence hrabě de Monte Cristo. Přátelé, tento muž mi zachránil život. A vyhnul se i mým díkům. Proto mu poděkuji až nyní, teď a před vámi. A snad mi, milý hrabě, také prozradíte, jak jste mě vyrval únoscům ze spáru. Obratným jednáním. Přesně jak to říkáme, všechno se dá koupit, i lidský život. Maximilian Morel, drahý hrabě, pochází... Z Marseille, vidíte. Nejste snad věštec? No, jeden můj přítel vyprávěl cosi o Marseille a zmínil se o vás, Lord Wilmore. Jestli je Lord Wilmore váš přítel? Ne, je to spíš můj obchodní partner. Občas mi radí a velmi dobře při správě mého jmění, které snad i jeho zásluhou neustále roste. Nudný člověk, to pořád mluví o penězích. Vyrazili jsme za nimi mocně mávajíce šavlemi, ale mezi tím už velbloudi zmizeli za písečnou dunou. Nezbylo nám, než se vrátit zpět a pod nebem, na němž zářily miliony hvězd, se v klidu pustit do nejlahodnější pečinky, jakou jsem kdy ochutnal. Jste skvělý vypravěč. Co by s vámi ten šejk udělal, kdybyste mu byl padl do rukou? Bouf, uvrhl by mě do vězení. A to říkáte jen tak? Je vidět, pane hrabě, že nemáte tušení, co to je. A vy snad ano, milý pane? No, já jsem prožil červencové dny, jako... Jakéže dny? Přibližte mi to, prosím. Žil jsem tak dlouho mimo Francii. 3 dny bouří přivedli Ludvíka Filipa na trůn. Náš statečný Beauchamp se vzbouřenců v novinách zastal a byl proto zatčen. Zavřeli mě jako zločince. Celé 3 dny v kopce. 3 dny a 3 noci. Trpěl jsem tam celých 72 hodin. Nechci snižovat míru vašeho utrpení, ale znal jsem člověka, který těch hodin v temnotách kopky prožil 175 200. Proboha. Povídejte, hrabě, to by byl článek do novin. Ano, povídejte. Povězte nám o něm, hrabě. Ne, na ten příběh jste příliš veselý. Nemáte tušení, co je to beznaděj. Myslíte? A co, když se 2 milují a je jim v tom bráněno? Ano. I to se stává. Radši vám budu vyprávět o 3 velbloudářích. Jednoho dne jsem se rozhodl, že koupím nádhernou bílou velbloudici. Všechny jste okouzlili. Všichni vás obdivují. Koří se vám. I sám Bouša. A ten se vyzná, říká, že si podmaníte Paříž. Až přes příliš mi lichotíte. Ovšem, nyní už budu muset odejít. Ne dřív, než vás představím rodičům. Touží vám také poděkovat. Hlavně matka. Vaše matka o mně mluvila? Co řekla? Že vás touží poznat. Jaj. Otec miluje dosti. Pobíží váš kůň jockey klub? To je nejlepší dostih, aspoň v Paříži. Popravdě řečeno, neznám zvíře, které by s tímhle mohlo soupeřit. Ledaže... Ledaže? Ne, nic. Vedu vám hosta, hrabě de Monte Cristo. Pan de Monte Cristo, konečně. Už jsem přestávala doufat, že vás poznáme. Vás, kterému vděčíme... To ani nestojí za řeč. Byla to v skutku maličkost. Kdokoliv na mém místě... Nestůjte tam tak. Pojďte k nám. Kvůli horku máme zatažená okna, ale
Chci si vás prohlédnout. Mohli prosit, nechte závěsy zatažené. Nesnáším totiž ostré světlo. Trpím jím jako noční ptáci. Palčivé paprsky odrážené pískem arabských pouští mi poněkud poškodili zrak. Procestoval jste Orient? Žil jsem tam. Dlouho? Přes 20 let. Orient je kouzelný. Ano, ale krutý. To jistě, však už jen to jejich strašlivé mučení. To zná i Francie. Právo utrpné bylo zrušeno. Jsou i jiné způsoby, jak lidi trýznit. Snad ne tak krvavé, ale o to krutější, protože utrpení trvá i léta. Pánové, o čem to mluvíte? Naše setkání má být přece radostí. Pane de Monte Cristo, smím vám nabídnout kávu? Co se stalo, má drahá? Co je vám, maminko? Jak strašně jste zbledla. Ne, to nic není. To bude tím horkem. V těchto dnech je tak dusno. Doufám jen, že vaše sídlo leží poblíž Sény, pane de Monte Cristo. Blízkost řeky osvěží. Tedy alespoň pokud vás od vody nedělí bažiny. Pravda, kde sídlíte? V paláci Monte Cristo. No jistě, a adresa? Bude jistě skvělá, ale zatím ji neznám. Marná snaha. Já stejně vždycky prohrávám. Jenže Fernand hraje moc rád. Aby snad ne. Každá hra se jí zdá nekonečná. Věřím. Já jsem jednu začal už před 20 lety. A dosud neskončila? Teď už se blíží ke konci. Víte, soupeř už má šach i mat, ale zatím to netuší. To je nejkrásnější chvíle hry. Vstupte. Spěšný list pro pana hraběte. Posílá ho senior Bertuccio. To je můj správce, omluvte mě. Tak pláň Monso. Prosím. Adresa. Ptal jste se na ní, tak už ji mám. Na pláni Monso. To je téměř na venkově. Proč samota? Jsem na ní zvyklý. A smím snad doufat, že mi ji zpříjemníte aspoň občasnou návštěvou. Musím se omluvit, ale spěchám do soudního paláce. Prokurátor Wilford dnes přednese svou obžalovací řeč. Pan de Wilford už není v Marseille? Ne, byl přeložen do Paříže, už je to... Kdy to bylo, Mercedes? Skoro před 20 lety. Oh, 20 let. Nechcete si ho jít poslechnout? Šel bych velmi rád. Doufám, že se už cítíte lépe. Mnohem lépe. Věřte. Kdo je ta rebifetová, kterou dnes budou soudit? Anděličkářka. Ale to je vedlejší. Soudní dvůr je něco jako španělská korida, kde bík je jen proto, aby se mohl předvádět toreador. Pardon. To žena. Je-li to vůbec žena? Má ještě právo na krásné jméno žena, ta vražetkyně dětí? Protestuju. O děti zde nešlo. Připomínám soudu, že moje mandantka není obviněna z vraždy dětí, ale... Anděličkářství. Krásný název
pro nejodpornější zločin, neboť jak tvrdím, obžalovaná děti zabíjela. A to tím nejhorším, nejpodlejším způsobem, neboť je usmrcovala přímo v posvátném lůně mateřském. Zabíjela je bez zábran a znesvěcovala tak tento chrám života. Kolikrát jste hanebně zahubila to, co je alespoň pro mě tím nejcennějším na světě. Dítě. Ale co na tom, i kdyby jen jednou. I tak jde o vraždu. A troufám si říct, že až vás gilotina připraví o zločinnou hlavu, nebude z vás andělíček, protože vás čeká peklo. Pokud byste chtěl vidět popravu, mohl bych vám zajistit propustku. Bohužel musí se brzy vstát, ale... Musí to být úžasné vidět dopadnout spravedlnost. Příteli, dnes jste opět dostal své skvělé pověsti. Šlo mi to od srdce. Když jde o děti, tak se neznám. Jeho excelence hrabě de Monte Cristo, pan de Villefort, prokurátor. Těší mě. Pánové, omluvte mě na okamžik, musím ještě do kanceláře vést pro mě velmi důležité věci. Prosím, běžte. Kdo tu uklízí? Prosím? Ptám se, kdo uklízí v soudní síni. To nevím, uklízečky, proč se ptáte, pane hrabě? Ta žena tak hrozně plakala. Jistě. Snažila se, ale porotu tím nedojalo. Chudák. A chudák i ten, kdo ty slzy bude utírat. Slzy brzy oschnou. Pojďte, prosím. Pevnost Iv. Nejstrašnější vězení království. Za působení v Marseille jsem tam pár lidí poslal. Proč jste odešel z Marseille? Nelíbilo se vám tam? Uvádíte mě do rozpaků. Ale odhodím falešnou skromnost a odpovím vám. Byl jsem totiž povýšen. Za dobré služby? No, ano, jak jinak? A komu? Komu? Spravedlnosti. Sloužím spravedlnosti komu jinému. Omluvte mě, snad se ptám nevhodně. Ale poprvé v životě hovořím s prokurátorem. Jste rozechvělí, to lidé bývají. Spíš zvědaví. Navrhujete pro své bližní tak strašlivé tresty. Nikdy jste se nezalekl možné chyby? Chyby? Ano. Ne. Co výčitky? Výčitky má mít viník, pane. Ne já. Nemáte si co vyčítat? Nemám. Nebudete se ani trochu bát předstoupit před Boha, až bude soudit vaše skutky? To tedy... Ne, mám čisté svědomí. To jste jako já. Ze smrti strach nemám. Jen, když mi dopřeje čas dovést do zdárného konce velké dílo, které jsem na sebe vzal. Velké dílo? O, zajistit průchod spravedlnosti. Průchod spravedlnosti? Musím. Ale to nesmíte. To by to dopadlo, kdyby si kdekdo zamanul vykonávat spravedlnost. No, že vy byste byl kdekdo... Ale tyhle věci přísluší soudu. O tom není pochyb. Však ani nehodlám nahrazovat lidskou spravedlnost. Ale jiná není. I je. Věřte mi, že je. Už jsme se jí dnes dotkli. Spravedlnost boží.
Omluvte mě. Má dcera Valentína, hrabě de Monte Cristo. Co tě sem přivádí, milé dítě? Tatíčku, donesla se ke mně zvláštní novina. Nevím, zda mohu před... Před panem hrabětem můžeš klidně mluvit. Právě mi sdělil, že hodlá zastupovat Boha. A protože Bůh ví všechno, nemůžeš mu už nic víc prozradit. Je to pravda, že Franz Depiné, který měl ještě rok sloužit u Spahiů v Alžírsku, se vrací do Paříže? Je pravda, že jsem využil vhodných známých, abych jeho návrat uspíšil. Pane hrabě, dovídáte se jako jeden z prvních, že má dcera Valentína a mladý Franz Depiné brzy oslaví zásnuby. Nechci svou přítomností bránit vaší slečně dceři plně prožívat svou radost. Omluvte mě, prosím, u hraběte de Morcerf. I tady se potkáváme? Co tady pro pána děláte, Morelli? Ve vašem věku máte být v kavárně a ne u soudu. Nějaké potíže? Kde pak, pane? Žádné. Klaním se, pane hrabě. Se to nejhorší. Franz Depiné se vrací. Pozor, uteč. Dávejte pozor! Pane prokurátore, prosím vás, mám jen jeho. Dejte mu milost. Nezabíjte Co vám chtěl? Milost, prosím, a dostal smrt. Snad by se s tím netrápila, co? Buď vítán v novém domově, pane. Budeš spokojen, je to krásný palác. Bertuccio se snažil. A jak bydlíš ty a tvoji muži? O nás neměj starost. Přivezl jsem tě, Mohamede, zdaleka. Nechci, abys litoval. O nás neměj starost. Jen malý Hasan si stýská. A proč pak? Protože nevidí moře. Hned zítra zavolej kopáče a dej vykopat rybník. Chci, aby byl co možná největší. A na březích ať roste papyrus, jak jsme to vídali v Alexandrii. Voda bude modrá a plná rybek. Jako bych četl Bibli. Bůh stvořil zemi a vodu. To kvůli Hasanovi je země stvořitel. Postrádá moře. Je to ale rozdíl proti Marseji, pane hrabě. Dům má 30 místností. O kuchyň se vám stará slavný šéfkuchař, skvělý cukrář a 7 kuchtíků. To je. Piš si. Moji lidé budou mít jeden den volna týdně. Celý den? To je ale hrozně moc. V Paříži služebnictvo mívá maximálně... Tento dům je můj, proto zde platí moje zákony. Lidi se budou divit. To taky doufám. Chci je překvapovat, ohromit, fascinovat, dokonale zmást. Proto jsem v Paříži. Zavři dveře. Poslyš, Bertuccio, ty přece víš, kdo jsem. Jestli si to přejete, tak to vím, ale pokud ne, tak nevím vůbec nic. Řekni nahlas mé jméno. To pravé. Už dávno jsem ho neslyšel. Chcete to? Nebudete toho litovat? Prosím tě, vyslov ho. Kapitán Edmond Dantes. K službám, pane. Kapitán Edmond Dantes.
Jakrát jsem to slyšel. Ale je to dost nebezpečné, co když vás někdo pozná. Změnil jsem se. Ani prokurátor Wilfor mě nepoznal. Tvář se vám změnila, ale co hlas? Wilfor nechtěl slyšet křik nevinného Dantese. Tak proč by spojoval jeho hlas s hlasem Monte Krista? Wilfor snad ne. A ona? Ona? Ona, pane hrabě, ona. Nevěsta kapitána Dantese. Mercedes je pořád krásná. Snad i krásnější. To se říká. Lec, kterou prý trápení zkrášlí. A trápila se vůbec? Aspoň trochu? Jaký to sluší v tom předpichu? A přitom pochází z úplně jiných poměrů, kdyby si viděl u moře. Bosou, rozcuchanou. Jako divoška. Kam se podělo to žhavé slunce? Jak temné jsou pařížské noci. Místo hvězd tady září lustry divadel, světla kaváren a lucerny fiakrů. Bertuccio. Potřebuju ženu. Já vám ji snad mám sehnat? Ženu, kterou bych vodil do divadel a do kaváren a pomáhal jí nastupovat do fiakru. To ty jsi mě přivedl na tuhle myšlenku. Když já hrozně moc mluvím, to je vada všech Italů. Co pak může bohatý cizinec žít v Paříži bez krásné ženy, vždyť by byl podezřelý? Kdo by takovému člověku důvěřoval? Já ale vůbec neznám váš vkus. Víš, hlavní je jen jedno. Nesmí mi připomínat Mercedes de Morcerf. Blondýna, spíš něžná panenka a křehká, s modrýma očima. A hlavně nesmí ničím připomínat Španělku. A taky by neměla být hraběnka. Dobrý den. Je hezky, co? Já jsem Bertuccio. Tak co víš? O čem? Tamhle o té roztomilé kočičce. Jak to mluvíš o baronce de Jouy-Maubert? To jí říkáš kočička? Je to baronka? Výborně. Proti hraběnce bych měl výhrady, ale baronka, ta se je mi to hodí. Moje paní, tak bacha. A teď už slez, zmizni ty hambáři. Pane, pane! Neblází, nebo si splašíš koně. Tauba. Klaním se, paní baronko, je mi to vážně líto. Paní baronka by se mi opravdu hodila, je to přesně to, co hledám. Drahý barone, proč vy, známý bankéř, jste takový zpáteční? Věřte tomu, Dangláre. Železná dráha má velkou budoucnost. A kdo vám to říká? Pan Arago, náš nejlepší fyzik, tvrdí pravý opak. Říká totiž, že jakmile ten váš vlak vjede do tunelu závratnou rychlostí 30 km v hodině, všichni cestující se náhle zadusí ve přetlaku. Takže chápejte, že si nepřeju, aby banka Danglar byla spojována s takovými masakry. Považuji se totiž za čestného a zodpovědného muže, pánové. Proč ale hovoříte o tak šílené rychlosti, když dnes vlak urazí 17 km v hodině? A jen z kopce, Dangláre. Pouze z kopce. Nevidíte, že mám jednání? Promiňte, ale ten pán tvrdí, že by bylo nevhodné ho nechat čekat. Co je to za drzoun? Hrabě de Monte Cristo. Ha, to jméno mi vůbec nic neříká. Mně ano. Má to prý být urozený šlechtic, snad Ital nebo tak něco. Není v Paříži dlouho.
Chápu, přivandrovalec. Další nuzácký cizák. Napoleon chtěl zaplavit Evropu a místo toho jsme zaplaveni my. Omyl, barone. Jmění toho Monte Krista je údajně závratné. Přímo nevyčíslitelné. A co když chce jeho zprávu svěřit Danglárově bance? Musím se mu věnovat. Pánové, omluvte mě, proberem to jindy. To je velmi zajímavé. Předchází vás skvělá pověst. Došla už až ke mně. Naše banka se vaším zájmem cítí velmi poctěna. No, a teď k věci. Jak vysokou částku nám, pane Hrabě, hodláte svěřit? Vůbec žádnou, pane. Vůbec žádnou? Nepřináším vám peníze, pane barone, naopak je od vás chci. Ode mě? No jistě, copak nejste bankéř? No to jsem, ano. Mám pro vás list od banky Thomson a French, která mi u vás otevírá neomezený úvěr. Čtěte, prosím. Neomezený úvěr, co se tím pro Bůh myslí, co to znamená? To je snad na bílé dni. Znamená to, že po dobu mého pobytu v Paříži, kde se hodlám zdržet asi rok, si od vás budu vybírat, kolik budu chtít. O takovém úvěru jsem jak živ neslyšel. Bankovní ústav Thomson a French mi vás doporučil patrně proto, že k vaší bance chová plnou důvěru, ale teď, jak vidím, banka Danglár patrně nemá dostatečný kapitál na krytí mého úvěru. Požádám tedy Thomsona a Frenche, aby mi doporučili jinou banku. Ne, ne, neukvapujte se, nač tak spěchat. Banku Thomsona a French rozhodně nesmíme zklamat, je to náš nejlepší obchodní partner. Jen to slovo neomezený. Přibližte mi, o jakou částku by asi šlo? Takhle bez přípravy, tak já asi... dovedu být velkorysý. Milion? Milion? Já vím, je to hodně, ale když za vámi stojí Thomson a French... Milion? Ne, nemusíte děkovat, je to hodně, ale banka Danglár je ještě mladá a potřebuje si udělat reputaci. Šest. Šest čeho? Šest milionů. Šest milionů franků? Prozatím. 6 milionů. 500 000 franků si vezmu okamžitě. Půl v bankovkách, půl ve zlatě. 500 000 chcete hned okamžitě? Pane, už jste pochopil, co je neomezený úvěr. A teď vám vysvětlím, co je okamžitě. Přijde za vámi jeden z nejbohatších lidí světa, a vy místo zisku si od něj necháte vybrat pokladny. Budete všem k smíchu. Ale drahá, vy financím vůbec nerozumíte. No jistě. Já přece nejsem k ničemu. Ani syna jsem vám nedokázala dát. Nemusel to být zrovna syn. Stačilo by mi dítě. I děvče. Jen se nedělejte. Však já vím, že byste chtěl mít následníka. To je snad normální, že mě netěší, když po mé smrti banka Danglár přejde do úplně cizích rukou. Toho se nebojte. Mladý Morser si tu vaši banku koupí. Tatíček mu na ní jistě rád přidá. A Morserfovy ruce nejsou zas až tak moc cizí. Jak to myslíte? Že pro bankéře není špatné, když mu takový velký pán jde na ruku. Velký pán, s kterým za mlada vyváděli kdo ví co v Marseille. Jaké vyvádění, co to říkáte? Pojďte už konečně spát. Zítra se musíme ukázat v hokej klubu. Bude tam i ten váš Monte Cristo? Myslím, že bude. Ano. A poběží jeho kůň? Těch 6 milionů jsem mu už předal, ale těžko si do zítra sežene koně. Dostihového, plnokrevníka, k tomu ještě žokeje. Monte Cristo je sice boháč, ale není to Bůh. A to vás ten abbé Faria učil i chemii? Ano, a bylo to velice obtížné. Neměli jsme tam sebemenší příležitost si cokoliv ověřovat. Všechno se dělo jen v našich hlavách. A co s tím vším zamýšlíte? Ne,
nejdřív zesměšním hraběte do Morserv. Do stih žokej klubu totiž vyhraje můj kůň. Jaký váš kůň? Černák. Černák? Černák. Poběží pod jménem Faraon. Ale pod jiným jménem o nic rychleji nepoběží. Černák je dobrý kůň, ale už má let a po pár metrech se vyčerpá a padne. Tohle přimíchej do vody, ať to vypije dnes večer. Co je to za zázračný lektvar? Kouzelný elixír schopný proměnit sotva blikající jiskru v zářivou hvězdu. Kdo je majitel toho faraona? Jeden Angličan, pane. Nějaký Lord Wilmore. Viděl jsi ho? Jaký je? Neviděl. Prý tam vůbec nebyl. Úžasné. Porazil mě neviditelný Angličan s koněm, který vypadá spíš jako mršina, než jako kůň. Ale pane hrabě, váš kůň za to nemůže. Soucítím s tebou, Fernande. Vím, jak si o to vítězství stál. Nejde jen o mě. Přítel Danglár na mého koně vsadil 3000. A vsadil na něj i Wilford. Zesměšnil jsem se. Nemusíš ho hřebelcovat. Dám ho porazit. Ale pane hrabě, ty... Nechci nic slyšet. Koně, který se nechá porazit takovou mršinou, si přece nebudu dál držet. Zítra ho odveď na jatka. To nemůžu! Váš kuň běžel dobře, ale tamten líp. Když ho neodvedeš, zabiju ho sám. Zapřáhněte, vyjedu si. Kam chceš jet a proč? Blíží se čas večeře. Ztratila jsem chuť. To jsou mi věci. Tady mám zastavit paní hrabinko? Ano. Pojedeme. Kam si budete přát, paní hraběnko? Kam chcete, mě je to jedno. Hlavně rychle. Dnes večer je strašné dusno. Hraběnka de Morserf je vskutku velmi krásná. Já vím. Že váš otec zasáhl, aby se Franz Depiné vrátil předčasně z vojenské služby v Alžírsku. Jistě tím chtěl uspíšit váš sňatek. Nebojte se, Maximiliane, nevezmu si ho. Vezmu si vás. Váš otec to nedovolí. Míří s vámi výš a já jsem pro jeho plány příliš chudý. Chudý? Nejste přece chudý. Nejste snad rejdař? Nemáte lodě? Poslední dobou se na nás lepí smůla. Naše lodě jednu po druhé pohltilo moře. Zbyla mi jediná. Faraon. Kupte si nové. A za co? Obrátil jsem se na barona Danglára. Na něj zapomeňte. Nám může pomoci jen dědeček. Nenávidí jméno Epine. Udělá cokoliv, jen abych si nevzala Franci. Ale jak by nám mohl pomoci? Zapomínáte, že pan Noirtier de Villefort je vážně nemocný a ochrnutý. Ani mluvit nemůže. Dokáže se domluvit s okolím mrkáním. Mou nadějí je hrabě de Monte Cristo. Je bohatý a prý laskavý. Navíc mě snad má rád. Třeba by mi půjčil
ty peníze, které... To ne. Jeho jmění je tak obrovské, že nemohlo být získáno poctivě. A otec už dal příkaz ho prošetřovat. Opatrně, Maximiliane. Ať se neskompromitujete s podezřelým člověkem. Ano. Paní de la Richarde je zcela odlišný typ, ale taky není špatná. Kdo je paní de la Richarde? Pověřil jste mě, abych vám našel tu, tedy... Milenku, nebojme se toho slova. Ano, takže vaše budoucí milenka, když říkám budoucí, myslím tím, že se jí může stát, je 30letá Camille de la Richarde, blondýnka a zcela počestná. Vím své o počestných ženách. Tahle dáma je opravdu absolutně věrná. Ale co pak uděláme s manželem? Nic, víte, ona je totiž věrná jen jeho památce. Paní Camille de la Richarde je vdova. Vdova, ve 30. A jak? Padl v souboji. Ta žena je anděl, ukrytý v domě v Otej. Vychází jen v pátek, když chodí ke zpovědi. Tak se na toho anděla podíváme. Dominus vobiscum, drahý bratře. Kdo jste? Kudy jste přišel? Dveřmi byly otevřené, jak se sluší na chrám boží. Víte, byly otevřené, protože někoho čeká. Ke zpovědi. V pátek se chodí zpovídat paní de la Richarde. Ale jak to víte? Jsem její strýc. Vy? To drahé dítě má strýce kněze? Jezuitu. To je úžasné. Rád bych dnes vyspovídal neteř místo vás. Budu jenom rád. Nikdy totiž nevím jistě, kdy se vaše neteř dostaví ke svátosti smíření a mě... Tolik bolí revmatické klouby, když na ní tady v tom chladu čekává. Tak domluveni, vraťte se na faru a čtěte si v breviáři u teplého krbu. Děkuji vám, drahý bratře, jste laskav. Kdyby vám snad přišlo dlouhé to čekání na neteř, najdete zde lecos ke čtení. Nevím už, kam knihy dávat. Doporučil bych vám tuto... Monografii, mé dílo o divokých prasatech. Varaha v hindské tradici a jako její protiklad názor Evropanů. Jistě vás to pobaví. Máte tu také celé ročníky deníku Messager. Rád bych se podíval na rok 1815. Prosím. V tom roce jsem byl vysvěcen. Tajemství obestírá vraždu generála Depiné. Z vraždy byl podezírán, ač se ho nepodařilo usvědčit jistý pan Noirtier. Známý bonapartista a odpůrce generála Depiné, který naopak přísahal, že využije jakýchkoliv prostředků, aby Napoleonovi zabránil v návratu do Francie. Proboha. Faria měl pravdu, šlo o dopis z ostrova Elba. Villefort si myslel, že jsem ho četl. Mým uvězněním posloužil hned dvakrát. Ochránil si otce a posloužil království. A ta služba se mu, jak se zdá, vyplatila. To nejste sama. Klaním se, pane prokurátore. Tak co, Bovile? Jak postupuje pátrání? Velice obezřele. Nesmíme vzbudit podezření toho Monte Krista. Snažím se o něm získat co nejvíce informací. Od koho? Moji agenti objevili muže, který ho, jak se zdá, velice dobře zná. Je to jistý jezuita abbé Buzony. Bydlí u kostela svatého Sulpíci a večer za ním zajdu. Je to kněz? Na faráře pozor. Prokurátor má nad sebou už jen krále. Ale nad knězem je Bůh. Jenže dnes, pane, už každý ví, že Bůh je jen iluze. Přesto pozor, aby nás ty iluze nepřekvapily. Jděte.
jistě mi dnes odmítnete dát rozhřešení. Vím, jsem vina. Těžkým hříchem obžerství, jehož se dopouštím každou noc ve snu. Ale jak mu mám odolat? Ale to přece není hřích. Máte ráda pečínku, úhoře, pikantní zvěřinu na víně. Umíte si pochutnat na tuctu ústřic s citronem. Pěkná jitrnička vás naplní štěstím. Milujete třešňové koláče, no a co? Jak si k čertu představujete Boha? Proč by vám neměl popřát trochu radosti? Stvořil na světě tolik krásy, jak by mohl být malicherný a nepřející. Zajímá ho vaše duše, jistě. Ale Bohu je naprosto lhostejné, co si vkládáte do úst. Zvláště, když jde o tak pěkná ústa, jako ta vaše. Otče! Nerad obtěžuju. Opravdu jsem nepřišel prosit o peníze. Ale o vaši přímluvu u barona Danglára, aby mou žádost ještě jednou zvážil. To rád udělá, nebojte. A teď rozhodne jinak. Pan Danglár teď bude muset celou řadu věcí přehodnocovat. Pane, je čas se připravit. Nerad jsem vás zdržel. Jistě jdete do společnosti. Krásný život. Kde dnes zazáříte? V opeře? V kasínu? Mám svou hru. Ta vaše dnešní hra je nebezpečná. Co když vás Bovil zatkne? To by musel nejdřív vědět, kdo jsem. Co když vás pozná? Byl sice vězeňský inspektor a zavítal i do pevnosti IF. Ale když mě nepoznala Mercedes, nepozná mě ani Bovil. Zamilovaná žena to je jiná, jenže tohle je policista. Jaká zamilovaná žena? Kdyby Mercedes milovala Dantese, nikdy by si nevzala Fernána. Vy byste tedy chtěl vědět, kdo je hrabě de Monte Cristo? Kdo je opravdu? Pokud to vy sám, otče, víte. Jsem jeho zpovědníkem. Zajímavé. To mě opravdu zajímá. Jenomže já jsem vázán zpovědním tajemstvím. Mrzuté. Co teď s tím? Něco bych vám přece jen mohl prozradit. Ale mluvte, mluvte. Řeknu vám jen jediné, pane. Ten muž je ďábel. Jak to myslíte? Jako vy. Nevěřím na ďábla. Už dávno, ne? Nešokuju vás? Ne. Překvapujete mě. Myslel jsem, že jste ho potkal. Ďábla. Nebo jeho oběti. Copak jste nikdy nesestoupil do pekla, pane Bovile? Třeba při inspekční cestě po věznicích? Zapomněl jste na výkřiky? Sténání? Nářek a pláč zoufalců? A nebo jste jako všichni a máte krátkou paměť? Ale jak to můžete vědět? Protože jsem tam byl. Jméno? Jsem Abbé Faria. Faria? Faria, to mi něco říká. Pevnost IF, Bovile. Jednou se budete zodpovídat. Za lhostejnost k utrpení. Čeká vás poslední soud. Ne lidský. Boží! Nevěřím v Boha. Žádný není, nevěřím. Dále? Večeře, madame.
Co máme dnes dobrého? Naplánovali jsme řeřichový krém, pečené nadívané koroptvičky a rebarborový kopůtek. Ale na trhu chtěli za koroptve tolik, že se paní bude muset spokojit jenom s řeřichou a s rebarborou. Nevadí, jistě mi neuškodí se i dnes postit. Hrabě de Monte Cristo prosí o prominutí, že se s vámi odvažuje seznámit tak nezvyklým způsobem. Tolik o vás slyšel, až se mu pobyt v Paříži stává trýznivý a zoufá si, že vás nikde nepotkává, ani v opeře, ani v komedii, ani u královského dvora. Nemohu do společnosti, pane. Manžel Luscon mě uvrhl do chudoby, nemám už šperky ani toalety. Pravda je, že nešťastný hrabě de Monte Cristo už trpěl tím, že vás nezná. Proto si zvolil přístup, který je běžný v Orientu, kde ten, kdo chce poznat nepřístupnou bytost, musí i s družinou za ní, jako Mohamed k hoře. Doufám jen, že vás neurazím, když budu ve vašem domě vaším hostitelem. Popravdě řečeno, jsem zcela zmatená. Ale když je tady tolik dobrot, neusedneme ke stolu? Sofie, obsluhuj. Není třeba. Přivedl jsem i obsluhu. Ale co je to, ale? Smím to ochutnat? Ty černé kuličky vůbec neznám. Ty z toho kovového poháru. To je kaviár, madam. A ten pohár je zlatý. Vy nic jíst nebudete? Na první ochutnání je to nesourodé, ale výsledkem je lahodná chuť. Mně stačí vás pozorovat, to je nejlepší lahůdka. A to mě dnes čekala jen řeřicha a rebarbora. Ale stejně, proč to celé vůbec děláte? Už jsem vám to říkal, abych vás mohl poznat. Jsem přece chudá a nezajímavá. Až mě poznáte, budete hrozně zklamán. Mým jediným zklamáním je, že jste dosud neochutnala slavičí jazyčky. Bertuccio, vstávej! A honem! Vždyť je ještě tma. Honem, vstaň, budeš mít spoustu práce. Pošleš do Otej nejlepšího pařížského krejčího, nejlepšího kadeřníka a také klenotníka. O výlohy se nestarej. Mám neomezený úvěr. Dobře. A pane? Ano? Má to znamenat, že jste byl s večeří v Otej spokojen? Skvělá, Bertuccio, byla skvělá. A ona je také skvělá. Je, Loudové! Telegrafní síť má už k dnešnímu dni 534 stanic. Jsou to věže kostelů, holubníky, zvonice, z jejichž pomocí je propojeno 24 francouzských měst. A já tady mám na starosti poslední etapu před Paříží. Ten pokrok, to je úžasné. Máte nádhernou práci. To jo, jenomže musím lézt nahoru. Jednou se určitě přerazím. A nemáte ani tušení, jak zimě nahoře tyčí. Z toho člověk může dostat i souchotě. To si dovedu představit, ale jistě dostáváte slušný plat. Kolik máte ročně? Jen 1000 franků. A k tomu zadarmo bydlím a mám tu i pozemek, kde si pěstuju trochu té zeleniny. Aha. Ale 1000 franků není nic. A co, až sem nahoru nevylezu,
Z čeho budu žít? Což pak vám telegrafní úřad nebude platit penzi? Nechtějte vědět, jakou. Chtěl bych vám dát 20 tisíc. Tolik peněz? Co za to ode mne budete chtít? Abyste odeslal jistou depeši. To nejde. Já smím předávat jenom zprávy z ostatních telegrafních stanic. 30? 35? A už žádné schody ani z severa. Doufám, že ta vaše depeše není moc nemorální. Jde o spravedlnost, ne o morálku. Klaním se, milostivá. Jak jste spokojená s koupí kloboučnictví? Však jsem vám ji doporučil. Hleďme, není to pan Tišarer, tak jak, příteli, zbohatnete na lanech a na provazech? přítel Bošám. Do mých novin právě dorazila telegrafická depeše. Pojďte. Hned jsem si řekl, to by mohlo zajímat barona Danglára. Ukažte. Ne. Kolik budete chtít tentokrát? Mám teď totiž nový objekt, rozkošnou tanečnici, jenomže je poněkud náročná. Za 200 franků jí můžete koupit modré z nebe. Když ona je náročná a miluje šperky, zlato a perly, co to ocenit na 500? 300. Jen aby při té bítě to krásné dítě neskončilo na chodníku. Jako všechny, že? A jsem s tou depeší. Král Carlos opustil exil a vrací se do Španělska. Katalánsko hoří, a to ne v krvi. Města jako Barcelona... rovněž povstala. A stojí za králem Carlosem. Ve Španělsku zavládl chaos. Mám 500 000 ve španělských půjčkách. Jenže až se zítra objeví tahle zpráva v mých novinách, ztratí vaše cenné papíry cenu. Myslím, že je hned dnes prodám. Děkuju vám. Burze se, drahý Dangláre, všichni řídí podle vás. A prodejem všech svých španělských obligací pan baron rozpoutal hotovou bouři. To je intuice. Kdo mohl tušit, že král Carlos opustí exil? Leda nějaký věštec či jasnovidec? No dobře, ale co když se Carlosovi ten návrat nevydaří? Co když si Izabela II. Ubrání španělskou korunu? Co bude? Mé informace, pánové, hovoří zcela jasně. Ještě dnes večer don Carlos překročí španělské hranice a vítězně vstoupí do Escorialu. Pan hrabě. Dovolte, barone, abych vám ze srdce poblahopřál. Bravo! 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 Doufám, že jste při té rychlosti neprodal španělské papíry s příliš velkou ztrátou. Jistou ztrátu jsem utrpěl, ale jen malou. Vážně? Zcela minimální ve srovnání s těmi chudáky, kteří se těch papírů ještě nezbavili. Pane hrabě, pane Dangláre, musím s vámi mluvit. Pošampe, příteli, co tanečnice, byla spokojena? O tu teď nejde. Ale u náš list vyšlo zvláštní číslo. Ano? Je v něm dementy. Král Carlos zůstává v exilu. Zůstává v exilu? A jak to? Co teď bude? Co by nic. Don Carlos zůstane v Bourges a Izabela II. V Madridu. A Španělsko si bude žít dál klidně a spokojeně a tančit flamenco. Co je to za hloupý vtip? Včera jste mi ukazoval zprávu. Byla falešná.
Říká se, že ten telegrafista, co ji poslal, náhle zešílel. Hned, jak to odvysílal, uprchl neznámo kam. Čtět. Španělské cenné papíry stoupají. Stoupají? Španělské papíry jdou nahoru. Kupuju, kupuju všecko, kupuju. Kupuju všechny španělské papíry. Všechny, všechny, kupuju všechno. Dejte to sem. Něco vám snad nevyšlo? Španělské papíry. Jejich cena se během chvíle zdvojnásobila. A já je prodal. Prodával jsem se ztrátou, ale jak budu tratit teď? Když je nemám a cena stoupá. Jeden špatný obchod a přijdu o milion. Jestli ne o víc. Není to ten strašně bohatý Italo? Co říkáte? Ital? Prosím vás, kdo vám to napovídal? Každý ví, že pochází z Malty. Víte to jistě? Vše. Já slyšela, že je to Turek. A kdo je ta žena? A tatínka pozvali do královské lóže. Škoda, že nás ne. Vidíte, madam. Drahá Valentino, kdy mi konečně přestanete říkat madam? Jsem chotí vašeho otce už dost dlouho, abychom se mohli... tvářit jako nejlepší přítelkyně. Ano, já vím. Je zde i hrabě de Monte Cristo. To už má i svou loži v opeře? Ne, a proto jsem si dovolil svému přece jenom zavázání pozvat ho k nám, do naší lože. Hm? Genoti. Hudba Giacomo Meyerbeer, libretto sepsal Scribe. No, už vím, i Genoti. Musíme přetrpět další vzrušující večer. Nemáte nějakou zábavnou novinku, pane prokurátore? Já se zabývám spravedlností, ne zábavou. Za vlády mých předchůdců se na zábavu myslelo mnohem více. Ale Francouzi dnes myslí jen na to, jak se obohatit. Nejsem už král Francouzů, ale chovatel telat. Všude kolem vidím jen mocné zátylky, tučná záda a ramena. A přece někdo nový. Kdo je ten muž v loži hraběte de Morcerf? Mám dojem, že ho neznám. Je to cizinec. Nedávno se usadil v Paříži. Velmi rád ho vašemu veličenstvu představím, ale až bude dokončeno celé šetření. Šetření? Pouhá formalita. Chceme zjistit původ jeho jmění. Prý je nezměrné a tak... Pane prokurátore, nevidím na velkém jmění nic nečestného. Co je to za novou módu začít podezírat každého, kdo je jen trochu majetnější? Pak bych byl podezřelý i já. Vám nic nehrozí, jste král. To byl i Ludvík XVI. Dejte ruce pryč od toho cizince. Hrabě de Morcerf ho pozval do lóže. Není to snad dostatečná záruka? Pro mě je. Vás zná dobře? Nežádlete, madam. Vy mě znáte lépe. Já? Viděli jsme se sotva třikrát. Škoda. Drama začíná.
jsem tady. Klidně mi odepřete operu a právě dnes, kdy tam má být i král. Ztratit na bude světa? Koho zajímá, že jste tratil milion? Teď už vím, jak se zhojit. Mám tip. Píše mi Lord Wilmore, abych investoval do zlatých dolů v oblasti Zacatecas. V Mexiku. U pramene řeky Aguanaval. A znáte dobře toho lorda? Osobně ne, ale prohrál jsem jeho vinou na dostizích 3000 franků. Dluží mi náhradu. Nedělejte si starosti, Lord Wilmore je jeden z hlavních akcionářů banky Thompson a French. A to je firma, které se dá plně důvěřovat. Když jste mě o přestávce představil jeho veličenstvu, téměř jsem umřela rozpaky. Ale proč, madam? Králové jsou lidé jako ostatní. Za to vy jste docela jiný. Všechny fascinujete. I vás? Jak se na mě díváte vy? S bezbřehou vděčností, ale tohle si zase vezměte. Bylo mi ctí se v něm moci ukazovat, ale pro mě je příliš krásný. Ten náhrdelník je váš, ale můžete ho třeba i prodat. A za ty peníze si dát opravit střechu. Kde pak do toho domu nehodlám investovat? Nejradši bych se ho zbavila. Nikdy jsem nepochopila, co na něm manžel viděl, že se kvůli té koupi tolik zadluží. Snad jen toužil koupit dům, který patříval rodu Senmeranu. Senmeranu? Těch z Marseille? Vy je znáte? Jenom to jméno. Je to starobylý rod, který vždy věrně sloužil francouzské koruně. Hélène de Saint-Méran byla první ženou prokurátora Vilfora, toho muže se studeným pohledem, který stál vedle krále. Prokurátor Vilfor v tom domě bydlel? Ne, to ne. Jenom ho občas užíval jako letní sídlo. Aha. Nechcete se před zpáteční cestou chvilku ohřát u krbu? Jistě v něm hoří oheň. Na hru s ohněm je příliš brzy. Máte pravdu. Navíc je dnes čtvrtek a tudíž zítra bude pátek a to já vždycky chodívám ke zpovědi. Bude se vám snáze zpovídat, když se hned vydám do nočního chladu, když odolám pokušení vejít. Chtěl jsi tady krást? Nevyšlo ti to, zloděj. Jen se mi ukaž. Ty darebáku, kdo ví, jestli jsi nechtěl i někoho zabít? Vaše jasnost se mýlí. Kdo by zabíjel slípku, co ponese zlatý vejce? Přišel jsem jenom vyjednávat. A s kým? S kým? Mluv! Přece s tím fešákem, co tady bydlí. To se pleteš. Veze si někam jinam. Něco na něj vím. A to tajemství má cenu zlata. Tak na koho jsi spolíčil ničemu? Já už to s tebe vymlátím, uvidíš. Nech ho, nebij ho, Bertuccio. Máte mě nechat. Vstávej, neválej se. Máš tajemství na prodej? Měl byste zájem? Zítra se dostavíš na jistou adresu. Povíš svůj příběh a dostaneš zaplaceno víc, než čekáš. Kam mám jít? A nebudou mě tam čekat policajti? Ne, jenom kněz.
Buzony. Abé buzony. Já tušil, že to bude pást. Smilujte se. Pro Kristovy rány a slzy Panny Marie mě neposílejte zpátky. Nadal je, že? Ale co pak jsem vám přednedávnem nepředal drahocenný diamant? Měl cenu přes 50 000. Jeho prodej vám mohl zajistit pohodlné a poctivé živobytí. Jenže když služka, ta se z toho diamantu přímo zbláznila. Chtěla mi ho sebrat a mě zrovna u ruky ležela kudla, tak... Ticho! Všude jen sama nízkost. Vraždy, zlodějny a pomluvy, až je mi z toho zle. Z lidí. A teďka jdu si k věci. Máš mi prý co povídat. Když to není nic pro vás, tohle tajemství se hodí jen k vydírání. Mluv, nebo se s tebou vypořádá soud. A nejenom ten boží. Když já bych musel obvinit soudce, tedy prokurátora. Wilforta? Jak to víte? Vím to. Pokračuj. Wilford využíval dům svýho tchána v Otej. Tam nedohlídli ani ty nejzvědavější oči. A co tam před ním ukrýval? To, co prej žádný kněz nemá. Milenku. Kdo to byl? Žena bankéře Danglára. A měli spolu utajený dítě. Jak utajené? Ani Danglár to nevěděl? Ne. On to nepoznal? Jak se začala zakulacovat, řekla, že jede do lázní. A když se dítě narodilo, Danglárová i Wilford si mysleli, že je mrtvý. A to se jim zrovna hodilo. Žádný dítě, žádný skandál. Wilford ho dal do truhly a jak padla noc, na zahradě ho zakopal. Domněle beze svědků. Jenomže tam svědek byl, náhodný tulák. Myslel, že najde poklad a hned, jak Wilford odešel, tak ten tulák... To dítě vykopal, oživil, odnesl a vychoval jako svoje vlastní. Jak ses to dozvěděl, Kaderusi? K tomu dítěti jsem totiž byl přikovaný na galejích. Jeho adoptivní otec mu to tajemství prozradil. A Tusén mi to svěřil. Aha, jmenuje se Tusén, protože ho našli na všechny svaté. Ale proč ty galeje? Párkrát navštívil nějaký paláce, do kterého ale nikdo nepozval. To by pan prokurátor koukal. Pak jsme spolu utekli. Kolik? Pořádnej balík. Wilford a Danglárová by šli určitě až na... Jenomže já jsem jen chudý farář. Ten příběh nekoupím, jen najmu. Jak to myslíte? Za 500 měsíčně. A na půl roku, když Tusén i ty budete držet jazyk za zuby. Pak s tím tajemstvím naložte, jak chcete. Tak co, drahá? Už to víte? Také jsem dostala pozvánku. Paní Della Richarde si vás dovoluje pozvat na zahradní slavnost, kterou pořádá ve svém domě v Otej. Dále už jen datum. Totož. Že zve vás, tomu se vůbec nedivím. Je chudá. A vy jste si vzala bohatého bankéře, ale mě vůbec nezná. Ta nezná nikoho. Že nás zve, bude čistá náhoda. Je to pořád venkovanka, kterou její manžel nestačil obrousit. A ani obtěžkat. Pikovou dámu na srdcového krále. To neudělám. S pikovou dámou nehraju. Ta nosí smrt a bol. Ale stejně tam, do Otej, nepůjdu. Vejít znovu na ta hrozná místa, to je nad mé síly. Doufám, že mě chápete. Musíte se tam objevit, Hermínu. Nikdy. Co když se v tom skrývá léčka? No, jak by na nás ta venkovanka mohla stražit léčky? Husička.
Oběd v přírodě, milé pozvání. Kdo ví, s jakými lidmi, které ani nebudeme znát. Paní de la Richardé, víte, kdo to je? Vždyť její manžel ji zanechal zcela bez prostředků. Mýlíte se, má drahá, my tam budeme znát všechny. No jistě, vždyť pozvala jenom nás. A koho myslíte tím nás? Nás, co jsme sem přišli z Marseille. Celou tu naši veselou společnost. Víte? Navíc tam bude jen hrabět de Monte Cristo. Stoly postavíme sem a pod baldachín. Jaké barvy? Bílý, to je barva nevinnosti. A hostina? Musí být naprosto stejná jako ta tehdy v Marseji, když kapitán Edmond Dantes a krásná Mercedes slavili zásnuby. Stejné jídlo, stejná vína i květiny. Květiny si pamatuju, byla tam mimoza. Proč to děláte? Mohou vás poznat. Jak by je mohlo napadnout, že jsem Edmond Dantes? Já sám. Už mnohdy pochybuju, zda to nebyl sen či příběh z románu. Zda jsem to skutečně zažil. Kromě toho, Bertuccio, jednoho dne k tomu musí dojít. A ten den, až zjistí, kdo jsem, pro ně bude mnohem horší než pro mě. Právě jsem si uvědomila velice překvapivou věc. A jakou pak? Neznám vaše křestní jméno. Mé křestní jméno? Jistě nějaké máte. Anatol, Charles, Eduard, Paul. A jaké je to vaše? Křestní jméno hraběte de Monte Cristo. Já ho neznám. Vážně? Vážně. Tak jaké? Mohl bych vám říct, že se jmenuju Athanasios. Nebo Chrysantus. Nebo vám říct pravdu, že jsem měl tak zapomnětlivé rodiče, až mi zapomněli dát jméno. To je hrůza. Vůbec ne. Naopak je to výhoda, můžete mi dát jakékoliv jméno. Chcete tím říct, že vás vlastně můžu pokřtít? Ano. Jaké jméno jste mi vybrala? Hádejte. Začíná na E. Proč právě na E? Nejlépe vás vystihuje. E jako elita a energie. Extravagance a esprit. Elegance je jako emoce. Tak Erik? Ernest? Etienne? Nebo Edmund? I Edmund. Tak Edmund. Ne, ještě nejsem hotová. Tak co? Proč mlčíš? Co říkáš mým šatům? Krásné jako vždy. Snad až moc na prostý oběd na zahradě u té vdovičky v Otej. U vdovičky? Čím pak tě tak okouzlila, že o ní mluvíš tak familiárně? Ale prosím tě, Mercedes, řekla jsem vdovička, jen abych zdůraznil její bezvýznamnost. Onehdy večer prý měla Madame de la Richardé okouzlující robu. Já ji bohužel neviděla, ale v listu pro paní a dívky byla nakreslená a tak jsem si ji dovolila... Roba není vše. Roba není vše. Jde o to, kdo je v ní. Pokud se ti na tu zahradní slavnost nechce, nemusíme. Pošlu tam lokaje. Postačí omluva. De Monte Cristo a to je lákavé. Jistě se pobavíme. Vždycky má zvláštní nápady. Páni, řád svatého Ludvíka. A mně se nic neřekne. Mám ho už přes dva dny, ale nepřikládám těmhle věcem valný význam. To já ano. Jsem na vás hrdý. To koukáš, co? Řekněme, ať se pospíší. Kočár už na nás čeká. Moc vám to sluší, maminko. Není život nádherný? Teď není vhodná chvíle dělat scény. Nedělám žádné scény, Hermino. Ale když chceš hrát na burze, hraj si za své, ne za společné peníze. Víš, nakolik mě přišla ta tvoje sázka na přístavní akcie? Ty snad na burze nehraješ? Hraju, ale já sázím na jistotu. Mám skvělého, nejlépe informovaného rádce. S
jsem jediný francouzský bankér, který investoval do zlatých dolů v oblasti Zacatecas. Zatím se moc zlatonosné nezdají. Jsi netrpělivá jako všechny ženy. Jen počkáš, se v Zacatecas dostanou na žílu, pak něco uvidíš. Tyhle doly, to je jenom předkrm. Monte Cristo mě přemluvil, abych investoval 1 000 000 franků do lovu jeseterů v Rusku. To bude teprve hlavní chod. Co hlavní chod? Hostina! Rozechvěla. Opravdu není důvod. Kdyby mě viděl manžel, jak si já, děvče z venkova, pozvu takovou smetánku. Však i vy se dnes tváříte tak vážně, jak jsem vás ještě... Já, že se tvářím vážně, ale proč bych to dělal? Zahradní slavnost musí být přece veselá. Pojďte. Čeká nás, všechny čeká báječná zábava. Hm? Prosím, pane prokurátore, okuste toto. Vypadá to jako klobáska, ale je to rybí specialitka. Jsou to válečky ze solených kořeněných jiker, jemně opepřené a skropené olivovým olejem. Na křupavém toustíku jsou skvělé. A paní hraběnka stojí hned vedle Labužníkova pokladu. Jsou to pečení mladí úhoři. K ním se skvěle hodí omáčka z hořkých pomerančů. A vidím, že pana barona zaujaly grilované ryby. Jsou mezi nimi sardinky i parmice. Prosím, pochutnejte, pane barone, rozhodně nebudete litovat. Marsejské speciality. Odkud je znáte? Napadlo to pana hraběte. Chutnají vám? Chtěl jsem něco originálnějšího, než je ten věčný losos nebo masové paštičky. Myslela jsem, že se vám zastesklo. Zastesklo? Ale jak by mohlo? Aby se mi mohlo stýskat, musel bych Marsej více znát. A vy ji neznáte? Znám Marsej jen jako cestující, který tam strávil pár hodin před vyplutím do Orientu. Nechcete se jít podívat na mé jezírko? Pan hrabě mi dal přivést úžasné lekníny. Až z Japonska, přímo z císařských zahrad v Kjótu. Děkuji, ale nepůjdu. Víte, já se vodě vyhýbám. Nesnáším komáry. Ale jistě je krásné. Na mě nehleďte a ukažte ostatním hostům tu vaši pohádku. Musela jste v dětství strádat. Ale proč? Komáři. Na jihu jich přibývají hotová mračna. To kvůli ním jste opustila Marseille? Po sňatku jsem následovala manžela. Paní de la Richardé nebude jiná. Jednou půjde tam, kam vy. Mě to nevymluvíte. Ten večer v opeře všichni pochopili, co k ní cítíte. Chválím vám to. Roztomilejší ženu byste nenašel. A navíc, dobře, že jste si na lásku počkal. Ve 20 člověk udělá leda hloupost. Připijme na vaše štěstí. Ne, děkuji vám. Nestojíte o štěstí? Stojím. Měl bych už na něj nárok. Možná větší než jiní. Pak tedy odmítáte to víno? Když už po něčem zatoužím, raději si to beru sám. Žil jste léta v Orientu. Což pak tam není zvykem, že ti, kteří spolu pojedli, se stanou přáteli?
když odmítáte víno z mé ruky, chcete mi tím naznačit, že odmítáte i mé přátelství? Ale proč bych to dělal? Měl bych k tomu snad důvod? Pan hrabě de Monte Cristo je tak velkorysý a jen proto jsem mohla poněkud rozjasnit tvář tohoto dosud ponurého domu. Je nově vymalováno, jsou zde nové tapety i nábytek. Jen v ložnici ne. A snad nechcete ukazovat tu starou... Ale proč ne? Jistě je to bude všechny zajímat. Pojďte za mnou. Ta místnost vyzařuje podivnou atmosféru. Proto jsem prosadil, aby zůstala v původním stavu. Proč se snažit zakrýt minulost novým nátěrem? Stejně se zase objeví. Zvlášť, když v sobě skrývá něco úděsného. Jo, ne. Nějak mě ta návštěva ložnice neláká. Necítíte se dobře? To bude tím horkem. Půjdu raději do zahrady, na vzduchu se mi uleví. Raději vaši choť doprovodím. Jako prokurátor nesmíte zanedbávat své povinnosti. Jste galantní muž, ale má žena tam dojde sama, že? Vaše místo je tady, kde se stal zločin. Těžko hledám slova, jimiž bych tu scénu popsal. Na tomto loži, kde se tak často vzdávala rozmarům svého milence, ležela žena, zemdlela, s vlasy zvrocenými potem, s tváří zrůzněnou porodními bolestmi a vedle ní leželo děťátko. Nehybné. Nekřičelo. Tím chcete říct, že bylo mrtvé? Bylo, nebylo. Nezavolali doktora ani porodní bábu. Porod proběhl zcela utajeně. A proto si otec zvolí nejvhodnější variantu. Když dítě nebude žít, skandál přece nemusí vůbec vypuknout. Popadne nehybné děcko a hledá, co by mohlo posloužit jako náhrada rakve. Všimne si malého kufříčku. Dítě do něj vloží, kufřík zavře a pak se ten krkavčí otec vydá do zahrady. Celou noc pršelo, země je měkká. Hrob se dá snadno vykopat. Co na to, prokurátor? Co bych měl? Pan prokurátor je zděšen tak hrůzným činem. Takového zlotřilce je nutno pohnat před soud, aby ho neminul trest. Dalo by se to snad chápat, kdyby šlo o nějakého omezeného surovce, ale hrabě de Monte Cristo naznačuje, že jde o šlechtice. A to je pak už neodpustitelné. Nemám v úmyslu, pan hrabě, tě urážet. Ale nevěřím ani slovo z příběhu, který nám zde s takovým talentem vyprávěl. Drahý pane, kéž byste měl pravdu. Jistě mám. Ke starým domům se vážou legendy. Výmysly, které šíří pro opilství propuštění sluhové, aby se alespoň pomluvou pomstili svým bývalým pánům. Jenomže tento příběh se skutečně stal. Mohu to dokázat. Pak to jsem tedy zvědav. Teď si o něco přišla. Monte Cristo nám vyprávěl hrůzný příběh. Pojď. Jen pojď, ať nám neuteče konec. Pojď. Opatrně. Dal jsem překopat celou zahradu, ale až zde, na tomto místě, jsme konečně... Neměl jste právo znesvěcovat hrob. Žádný hrob jsem neznesvětil, pane prokurátore, protože se žádná kostřička nenašla. Takže jsem měl pravdu. Je to jen výmysl. Kdo ví? Něco vám ukážu.
kuchař teď hraje hrobníka. Co je to za teatr? Myslel jsem, že spravedlnost bude ráda, když vrátíme na místo, co jsme vykopali. U soudu to přece bývá problém, když se zničí či spálí předměty doličné. Je prázdný. Ano, je prázdný. Dnes už ano. Byl však prázdný té noci, kdy byl zakopán? To jistě ne. Proč by zahrabávali prázdný kufr? Sdílím váš názor. I podle mě v tom kufříku opravdu bylo miminko. A můžete to dokázat? Já ne. To vy. Proč zrovna já? Prokurátor vždy prokazuje vinu. Mnohdy bez důkazů, jimž by vinu doložil. Ale pokud to dítě nebylo mrtvé? Pak bylo pohřbeno živé. A třeba dokonce přežilo. A žije dosud. Vedle tak ďábelského páru je ta anděličkářka, co dostala trest smrti, hotový anděl. Musí se to začít vyšetřovat, aby neušli trestu stvůry, které spáchali takovou hanebnost. To je bolehlav, opatrně. To já znám. Je prudce jedovatý, zahoďte to. A řádně si umýte ruce. O mě se, pane hrabě, nebojte, jsem zvyklá. Člověk si dokáže ochočit i jedy. Třeba právě bolehlav. Ve směsi s vinným octem a sílem. Neznám nic lepšího na vylepšení vlasů. A kdybyste chtěl čistit stříbro, stačí do té směsi přidat špetku soli. Vy ale máte znalosti. Manžel měl několik případů s traviči. Aha. Nevěřil byste, co všechno se dá vyčíst ze soudních spisů. A tohle? Znáte to? Jistě. Digitalis purpurea. Listy obsahují alkaloid digitalin, jenž zpomaluje činnost srdce. A může být smrtelně jedovatý. To už jen záleží na dávce. Náprstník je dvouletka a listy se mají sklízet až v druhém roce. Květiny a smrt se k sobě dobře hodí. Však také pěkná zahrada se často přirovnává k ráji na zemi. A není ráj onen svět? Víte, já mám ze smrti strašnou hrůzu. Tak proč ji pokoušíte? Ale to není pokoušení, pane hrabě. To je léčba. Já se tak zbavuji strachu. Přestávám se bát, když má smrt podobu prášku či masti. Mám pocit, že ji ovládám, že jen k službám. Jenže smrt nejde zavřít jako lva do klece. Opravdu vás vždy poslechne? Opravdu? Ostatně si to čas od času ověřuji. Zkouším to na krtcích, slimácích, toulavých psech i holubech. Díky tomu máme nejlépe udržovanou zahradu v Paříži. Ovládejte se, Valentino, nejste už malá holčička. Než skončí léto, budete nejspíš vdaná. Dostal jsem dnes dopis od tvé babičky. Paní de Semerán se chystá opustit Marseille a přijet na tvou svatbu. Babičku bych moc ráda viděla, ale třeba k té svatbě nedojde. Neboj se, v cestě už nic nestojí. Franz Depine a já jsme se už dohodli úplně o všem. Pořád se mu nezdálo tvé věno, ale musel uznat, že lepší rodina než naše snad ani neexistuje. Čest a poctivost, to jedna z víc než mění. Vy jste jako já. Svatba mě také rozpláče spíš než pohře. Teď si nepřeju být rušen.
noc jsem ho viděla. Tu modrou tvářičku. Hrudníček, který se vůbec nehýbal. Vždyť se nám zdál mrtvý. Patrně nebyl. Ale jak je to možné? Co já vím, nejsem lékař. Mohl být ve stavu zvaném kataleptický. Tělo v něm nejeví patrné známky života. Někdo vás asi musel vidět, když jste ten kufřík zakopával. Nevšiml jste si? A pak ho vykopal. Prosím vás, jak jsem tu hrůzu dokončil, běžel jsem za vámi, byla jste na tom zlé. Někdo naše dítě našel. Oživil. Vzal do náruče a někam odnesl, vidíte? No, přesně takhle se to asi stalo. A co dál? Co uděláte? Co bych měl dělat? A přece ho hledat. Je to mé dítě, můj syn. Musíte ho dát hledat. Pokud ještě žije, je mu dnes asi 20. A podle toho jediného údaje ho mám najít a rozpoznat. Ve Francii jsou 20letých tisíce. Ale dejme tomu, že bychom ho jako zázrakem našli. Co by asi podle vás cítil? Radost, že našel své rodiče. Váš chotě boháč. Ani já nejsem nejchudší. Touha se obohatit by u toho hocha brzy převládla nad radostí. Chtěl by peníze. Dokážete svému muži říct, že jste jinému porodila syna, kterého se on od vás nedočkal? A požádat ho, dej tomu chlapci pár milionků, není sice tvůj, ale jinak rozhlásí, že jsi parohač. Čekáte od lidí jen to nejhorší. Letitá zkušenost, jsou chamtiví. Věřte mi, Hermíno, tak jako jsme dokázali zapomenout na náš vztah, zapomeneme i na tohle, ale kdyby vás to táhlo do kostela? Ne, abyste se modlila za jeho návrat. Zapomínáte, že jsem matka. Nepřehánějme to. Stali jsme se rodiči nechtěně. Jak strašně jste vůči mě ochladl. Proč jste takový? Není to všechno proto, že situace mého manžela je nyní jaksi nejistá? Stydíte se být přítelem ženy barona Danglára? Nejistá situace je slabé slovo. Je na prahu bankrotu. Pokud v tom není nějaký podvod. Nerad bych se jim musel zabývat z pozice prokurátora. Věřte. Zbohem. Neničte si manželství. Manželství? To jste nám poničil vy, když jste ze mě udělal svou milenku. A včera dodělalo, když jsem ten kufřík zase uviděla. Celý od hlíny. Nic mi nezbylo. Ale zbylo vám dost. Dost peněz. Aspoň prozatím. To je v našem věku hlavní. Hráli v českém znění Miroslav Donutil, Marcela Peňázová, František Němec, Vladimír Brabec, Vladislav Beneš, Lenka Vlasáková, Michal Dlouhý, Martin Preis, Zuzana Stivínová, Taťána Medvecká, Josef Somr, Zuzana Geislerová, Karel Hlušička, Miloš Vávra, Jan Schánilec, Radoslav Brzobohatý, Matěj Hádek, Marcel Vašinka, Martin Velda, Vilém Udatný, Pavel Vondra, Jan Hřeřicha, Karel Gult, Ladislav Trojan, Karel Roden, Jan Šimik, Otmar Brancuský, Svatopluk Šuler, Jan Bartoš, Monika Šulerová, Václav Legner, Jana Hermachová. České znění připravili překlad a dialogy Gabriela Kliková, dramaturgie Zuzana Kopečková, zvuk Radim Štětina, střihová spolupráce Jiří Šesták
Asistentka režie Hana Somolová, výroba Miloš Novák, režie Elmar Klos. Konec druhé části. Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 1999.